Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního vlogu. Doufám, že se máte krásně, doufám, že jste všichni zdraví. Víme, co venku řádí. No a tohleto video bude právě trošičku napojený tady na to. Protože teďko řešíme věc samozřejmě. Jak víte, můj muž chodí do školy, chodí vlastně do Prahy, má nástavbu, takže si dělá, jakoby dodělává si maturitu, má vyučení, dělá si maturitu v posledním ročníku. No a samozřejmě ta situace venku tomu školství moc nepřispívá, co si budeme povídat. Teď to vlastně odnesou ještě střední školy jako klasicky. No a myslím si, že otázka času, kdy to odnesou i právě třeba ty první stupně a tak. A kdybyste slyšeli dole nějaký řev, tak děti si zpívají. Anglicky. A ještě zpátky k tomu školství, protože nás třeba už paní učitelka, a myslím, že druhý týden, co byla Viktorka ve škole, upozorňovala na to, že nám bude posílat nějaký úkoly přes počítač, jakoby přes internet a tak, protože kdyby náhodou došlo k tomu, že se bude opakovat scénář, co bylo na jaře, že mě se opakla peruka, to, co bylo na jaře, že by se zavřely školy a tak, tak aby prostě ty děti se naučily s tím počítačem trošku pracovat a tak. Takže to je plán dnešního dne, nebo jedna z věcí dnešního dne. Mám tady nový počítač, já jsem ho nazvala studijní počítač, který budou mít Viktorka i Honzik. Takže ho potřebuji zprovoznit. A potom máme další věc s Leonkem, nebo s Leonkem, jako samozřejmě i s Viktorkou, ale s Leonkem potřebujeme zajít ven a budeme nazbírat nějaké jako přírodní věci, nějaké šišky, větvičky a tedy, protože Leo má za úkol do školky přinést strašidílko Emílka, nějakýho prostě vyrobit a udělat strašidílko Emílka a tak. Takže jsem koupila takovou tu polystyrenovou kouli, že to bude jako hlava, uděláme nějaký podstavec na to, nějakým způsobem prostě z toho vyčarujeme to strašidílko. Takže to je plán dnešního dne, co opravdu dneska musím udělat. Ještě bych ráda umyla okna v zimní zahradě a konečně asi po měsíci a půl tam nalepila ty háčky na ty záclony, protože já jsem byla asi měsíc a půl, možná dva měsíce zpátky v IKEA, kde jsem si koupila záclony. Myslíte, že tam visejí? Ne. Mám je furt v té modré IKEAcké tašce u té zimní zahrady. Tak, tady takhle vedle postele má vlastně Viktorka svůj psací stůl, kde píše většinou, no většinou všechny úkoly s tatínkem, který vždycky sedí na postele. Viktorka tady píše úkoly, protože já s ní úkoly nemůžu psát, jsem zjistila. Nemám na to trpělivost. A tady vlastně bych chtěla, aby měla ten počítač, když bude dělat právě ty úkoly. Samozřejmě nebudu jí ho tady nechávat furt, nejsem hloupá, protože mi jasně, že by na tom dělala nějaké nekalosti. Já jsem si vybrala Acer Swift 5, nebo Swift 5. Acerem už mám zkušenosti, protože samozřejmě tady ten notebook jsem měla, ne tady přímo tady ten typ, ale trošičku jako jiný. Takže jsem ráda, že jsme teďko dostali ten počítač vlastně v rámci spolupráce právě od Aceru. A já vám ho rovnou ukážu, jak vypadá. Tak, stojí podpora. Tak, já jsem už teda samozřejmě vybalovala, protože jsem na něj koukala hned jak přišel, ale nechala jsem ho samozřejmě ještě v té krabici. Tak a takhle ten notebook vypadá. Nevím, jestli to zkresluje. Ta kamera to trošku zkresluje, on je jakoby tmavě modrej, ale on to spíš působí až, že je takový jakoby šedivo černý, nebo aspoň mě takhle na té malé obrazovce to působí. Vyndala jsem si teda ještě rychle nabíječku, protože určitě bude potřebovat ještě nabít. Tak a takhle krásně vlastně ten notebook vypadá. Já jsem vybírala tak, aby ten notebook byl hlavně tenounkej, aby byl lehkej, což tady ten je úplně prostě lehoučkej, ale nemění to nic na jeho výkonnosti. Je mimořádně lehkej, je tenkej, je výkonnej a hlavně jsem ho vybírala, aby měl dotykový display. To myslím jako, že zrovna při tom studiu je fakt jako must have. Co jsi dělala? Nic, ahoj. Ahoj. Co to já ti tady zprovozňuju ten notebook novej. Já to učení. Viktorka mě přišla zkontrolovat, za to dělám správně. Veď? Tak, už spouštíme. Má to krásně podsvícenou klávesnici. To jsem na to zvědavá teda. Jak na to budeš pracovat, veď? Tak, já už mám hotovo, už mám nastaveno. Teď akorát teda Viktorce tam přihlásit ty věci, které bude potřebovat a můžeme cvičit.
Tak, my už jsme to s Viktorkou zprovoznili. Dokonce jsem jí tam dala školákov, což má zrovna tady na tom cvičit. A teda máme dělat český jazyk první třída. Tady na to klikni. Tak, hele. Máš tady písmena. Vždycky, jo? Co to je za písmeno? A. A. Takže tady v tom musí být v tom slově, musí být písmeno A. Jo, a pak, a když tam bude A, tak na to mám... Tak klikno. Na to klikneš. Tak, pak je tam tady ty bobule, ne? Tam můžu smačknout. Angrešt. A. Angrešt. To taky můžu. Tak, děti tady teda cvičej. Leo pomáhá. Hnedka se to uchytilo. A je hrozně super, že ten notebook je dotykovej. Že vlastně Viktorka teďko vůbec nepracuje s tou klávesnicí, ale že si jede prostě prstem tak jako na velkým tabletu. Tak, olej. Správně. Autobus. Počkej. Autobus, jo. Počkej. Rýba. Asi to nebyl úplně jako nejlepší nápad dělat to jako první Kupan. Věc, protože teď nechtějí jít, že jo. Hádaj ty písmenka. Kupan. Tak už jsme venku, doufám, že mě uslyšíte. Klecek, protože ono pofukuje. Jasně. Jo, ale zase nejenom klecky sbírat, i jako ostatní věci, jo. Tak jo. Vydali jsme se teda nasbírat něco na toho Emílka. Klecíčky, skořápky máme, nějaký... Listy asi ne, skořápky, šišky, kaštany, něco takového. No, tam se jdeme podívat, tam je kašta, no, ale ten je úplně suchý. Tak pojď s tím košičkem. Takže my zopakuj, co máme. No kaštany budeme sbírat. Kaštany. A můžeme malý listy. Malý listy můžeš, to víš, jo. Ale ne suchý. Ne suchý, no. Barevný, jo. Nějaký barevný. Hele, tady je taky nějaký krtek. Kde? Nějaký krtek tady taky bydlel. Teď už ne. Už ne. Hele, i tady. Jo? Jenom malý, no. Jenom malý sbírej. No, něco takového, nějaký barevný. A já jdu na ty kaštany teda, že oni ne. Hele, tady máme kaštán. Tady máme kaštán. Tak šup, pojďte. Mám? Mám kaštánky. Ještě. Ježišmarja, už upad. Jo, pojďte Emílku. Taky kaštán. No, takhle tam dáme. Můžeš, no. Ale tak já tam, tady jsou i ty kořápky, tak tam taky můžeme dát. Akorát bacha, nepíchněte se o to, ono to píchá, jo? Jo, já vím, jestli o to nepíchá. Ať hlava na to nesahá. Tady to můžu? Jo. Ale spíš ty kaštany jako sbírej, než tohle asi. Hele, tady jich je plno, podívej. Ale tady. Tak, pozbíráme habaděj. Hop. O habaděj, má to jeden háček, krušek, hlášek. Tady ještě. Mami, no. Můžeme tady ty píchavý. Je ty píchavý, no. Mami, a můžu, jak zbývá? Můžeš to zkusit. Jo, hlavně se nepíchni. Mami. Jo? Můžeme, jestli chcete, tak se můžeme otočit, jestli to nechcete obcházet. Dobře, tak se otočíme dobrou zase. Jo. Akorát teda ještě bych potřebovala nějaký polínko, nebo něco takového jsem myslela, že právě na to napíchnout tu hlavu polystyrenovou. A jako ale ozdobit to. Ale tělo uděláme hlavu. No hlavu mám, ale tělo nemám. To je ten problém. Tak a poslední věc jsou šišky. Počkej. A Minka se píhla, no tady do tenu. Jo. Jo. A ještě nějakou dlouhou bych chtěla na nos. Ideálně. To je moc dlouhá. A tady je dobrá.
Tady máme na nos a to je ošklivá, ale... No, to můžeme taky vzít, tak to můžeme taky vzít, jo? Jo. Tak jdem, nesaj na to, Vicky, budeš od smůle. Tak, Viktorka nám odjela teďko na fotbal s tatínkem, už je... Budou skoro 4, takže to mají akorát. Leonkovi jsem zapla teďko úžasňákovi, já se půjdu vrhnout tady na to. Jdu tam nalepit ty držáčky a dám tam ty záclony. Zvedu, jak to bude vypadat. No, tak tady takhle dám ty záclonky. Jinak ty šmouhy, které můžete vidět na těch oknech, tak jsou hlavně jakoby zvenkova, protože samozřejmě skáčou mi na to psy a tak. Tady teda aspoň umyju ten rám. A právě nevím, jestli mám umýt rovnou i ty okna, když už tam budu dávat ty záclony. A myslím si asi, že by to bylo docela na místě teda. To umýt nejdřív. Takže to asi nejdřív umyju, vezmu to jenom tím, takovým tím vysavačem. Umyju rámy a nalepím tam ty držáčky, dám tam ty záclonky. Když to umejete, stejně to vypadá stejně. No, takže asi tak. Znovu tak jako víte co? Pošimrala, protože stejně před Vánocama budu mít znova. Tak tam teďko nalepím ty háčky a dám tam ty záclonky. To bych nebyla já, aby se mi něco nepovedlo. Začala jsem tam lepit ty háčky. Na dvou oknech mi držely, na tom třetím a úplně v tom rohu, tak tam mi prostě nedržely a už nelepěj. A já nemám lepidlo na to, abych je tam nalepila jakoby natvrdo. Ano, vteřině nějak, myslím. Takže ho to tam dávat teďko nebudu, musím zítra koupit vteřině nějak a přilepit to vteřině nějak. Ups. Tak a já jdu pomalu dělat večeři. Dneska budu dělat zapečený růžičkový kapusty, který má hlavně Honzik. Já jsem si našla recept podle Kamu, akorát teda nemám mrkev. Tak přemýšlím, že to doplním nějakým jiným, nějakou jinou mraženou zeleninou, co tady mám. Ale normálně si nakrájím tu růžičkovou kapustu, nakrájím si na tenký plátky brambory, mám tady česnek, mám tady zázvor, ořechy tam dám. Pak to posypu kozím sýrem. Vydrž chviličku, jo? 4 vajíčka a nějaký koření a uvidíme, jak to bude chutnat. To je vůně. Tak, takhle to zatím vypadá.
A já tady míchám vajíčka a mlíko a dám tam ještě koření do toho. Tak, nasypala jsem tam majoránku, kmín a mletej koriandr, promíchám a zaleju. Tak šup, už to dopapej. Proč ne? Co? Ne, proto, yes. To dojíš. Nebo tě kousne do paty. Nebo tě táta kousne do paty. No a my už jsme tady namalovali tu hlavičku tomu, ježíš, co to je? Strašidýlko Emílek, nemůžeš si na to šáhnout. Tak ji necháme uschnout pořádně, ona byla ještě vlhká. A pak ji ozdobíme. Tak. A to máš lomku nějaký domácí úkol? No to mají do školky. To máš jen tak? Ne, to mají do školky přinést. To máš jako domácí úkol? No jo. A kdy to máš přinést vůbec? Tady je ten měsíc. Ne, tady je ten měsíc. Jo, tak na to máš do konce měsíce, prosím tě. Jak jste mohli slyšet, tak Viktorka s tatínkem už jsou doma. Viktorka už se navečeřila, teď kolo se tady s tím crcá. Což je úplně normální, jej. Leo, yes. Já půjdu nahoru, budeš tady sám. Ne. Jo. Ale jo. Ne. Jo. Ne. No, zítra doděláme to strašidílko. Strašidílko, Emílek. No, to bude pro dnešek všechno už. Já nevím, kolik hodin. Kolem 7 bude určitě. No, takže já se s váma rozloučím, mějte se moc krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čauky.